Pane Klementu, jak můžete být na zástupitelstvo a odsouhlasovat dotace pro nějakou jinou organizaci, kde jste veroucí? A velmi rád bych se dozvěděl, faktury prosím, jak jste utratili těch 200 tisíc korun. Nejhorší smrad jsou zhnilé ryby. A já tady teďka začínám otvírat obecní úřad na obci klasicích. Jako plechovka sardínek. A uvidíme, kdo tam bude smrdět a bude vonět. Jako tahle elita nepochopila nic prozatím. A tohle je video tady 16. Počkejte, až tady budou nalepené plakáty v květnu po celých klasicích. Možná se potom někdo spamatuje. Vole. Čáry, máry, rozkočáry, koho si dneska vyberu? Tebe, pane Musile, si nechám až na naposledy. Ale dneska, bla, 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 jiný mou, I am going to choose tebe. Eminy, benimin, eh, já nevím, jak se to říká, všechno česky. Dneska si vybírám Filipa Klementa a budeme řešit všechno, co Filip Klement podniká. Budeme tady řešit peníze, co FC Klasice obdrželi od obcí kvasice 2020, 200 000 a probereme hlavně, jak boží ruka Diego Clement Maradona možná funguje a i tady v kvasicích. Ale začneme postupně. A tohle, co následuje, jsou všechno zveřejněné informace všude dostupné každému. Já v žádném video si v životě nevyberu tady nějakou soukromou osobu. Tohle jsou všichni státní zaměstnance, politici, v tomto případě Filip Clement, protože je na zástupitelstva a rada obcí. A vy jste moje Zaměstnanci. Já jsem váš zaměstnavatel, jak je každý občan kvasicí. Aby jsme si rozuměli. Jo? Tak pan Filip Clement, a já jsem ho párkrát viděl na zástupitelstvo obcí, na setkání. V životě jsem si s ním nevyměnil ani jedno slovo. A s tím, já v žádném případě netvrdím, že pan Filip Clement je špatný člověk. Nevím, neznám. A pan bakalář Filip Clement je člen Rada obcí a člen zástupitelstvo obcí kvasice. Potom pravděpodobně Filip Clement je taky úspěšný podnik protože je spojený s touhle firmou Saker. A to je v pořádku. Jako já bych nechtěl tady na zástupitelstva obci nějakého debila, který je bezdomovec. Jestli pan Filip Klement podniká a je spojený s různými záležitosti, já si myslím, to je dobré pro nás všichni tady v klasici. A tomu se říká spojovat tečky. A mimochodem, já mám taky další kanály YouTube, jeden se jmenuje Kurva Hoši. A tam já a dalších pět tisíc občanů České republiky, nějaký jsou Slováci, probíráme politiku. Proč se o tom zmiňuji? Oni na tom kanálu Kurva Hoši najdete na YouTube, Začíná napsat Kurva Hoši. Jsme na prvním místě. Film Dědictví Kurva Hoši jsou daleko od nás. Všichni, co mě sledují na kanálu Kurva Hoši, vědí, že já jsem bývalý ginekolog, psychiatr, filozof, chirurg a architekt. Ale nikdo neví, že já jsem takzvaný finanční logistik. A tohle povolání jako finanční logistik neexistuje. A já tady o tom moc nemůžu říkat. A já jsem pracoval 11 roků pro jednu vládu, která nebyla česká, a můj účel byl pátrat po podvodů, korupních politiků a jak se všechno spojovalo. Jo, pamatujte si, spojovat tečky je velmi důležité. A ode dneška já jsem se rozhodl, že obec kvasici, já jim nabídnu tuto moji absolutní perfektní znalost a schopnost zdarma. A já vám teďka dám pomocnou ruku, jako dal Maradona. To znamená, já vám teď, teďka udělám jenom takový návod a tohle jsou dotazy, které každý občan kvasicích by se měl ptát. A jestli někdo, sám pán Filip Klement, ale radši ne, jako klidně mi zavolej, ale spíš budu to chtít všechno e-mailem, někdo by mě mohl odpovědět na následující dotaz nebo tuhle problematiku co tady mám. A předtím, než začnu, jak vidíte, tohle číslo tady 16 na tomto videu je růžové, to je barva finančních úřadů po světě, alespoň tady v Česku. A ode dneška, když tady najdete růžové číslo, to znamená, že je otevřený dotaz a ten dotaz následuje dál. Takže ještě jednou, pan Filip Klement, člen rada obce, člen zástupitelstvo. Potom funguje nějak na těchto dvou firem, nebo jestli jsou spojené, blahopřeju, má právo na to. Ale taky pan Filip Clement je předseda klubu FC Kvasice. Jako já mám rád fotbal, já jsem rád, já fandím Kvasicím, já jako nevím, já to moc nesleduju. No já fandím spíš Manchester United, ale ta, jako mají, mají podobné, no nemají podobné barvy, jste žluto-modří, že nejste červení, ale dobré. Fandím Kvasicím FC víc, než bych fandil Tlumačáku, samozřejmě. No a byl jsem na parza. A ten brankář tam, to bych teda mohl mít nějaké namítky. A ah, je dobré. Takže pan Filip Klement je taky předseda klubu FC Kvasice. V 2020, to je skoro před rokem, to bylo v červnu 2020, obec Kvasice dali dotaci 200 000 korun, nebojte, probereme celý dokument za chvilku, FC Kvasice která je zastoupená Filipem Klementem. A na tomhle nic není divné, proč by obec nemohla dávat peníze místním fotbalovým týmu. A předpokládám, že pan Klement se o to postaral. A já tady v žádném případě netvrdím, že tady byl nějaký podvod. Jo, že ty peníze skončily někam v kapse. Ale můj první dotaz je tady, pane Klementu, já bych rád věděl, kam skončily tyhle 200 tisíc. Máte to tam krásně na tom hřišti, jo? Předpokládám, že jste tam nasadili novou trávu, nové boty pro hráče. Nevím, rád bych věděl, ten rozpočet, kam skončili tyhle 200 tisíc korun. Ale tohle je náš nejmenší problém dneska. Protože pan Filip Clement, předseda FC Kvasice, jedná jménem FC Kvasice samostatně. Ale dobré, to, to, ještě není ten problém. Ale já bych se teďka rád zeptal, a ne tak moc pana Filipa Klementa, ale vlády tady a hlavně pana starosta Odehnála a taky paní Šebestíkové, protože ona na tomhle dokumentu, a tohle je ten celý dokument, já vám potom tady dám odkaz, to si můžete stáhnout ze stránkách Chvasicích. Jo, tady je všechno veřejné. Tady máme blá, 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 Tady máme tu donací 200 tisíc korun a tohle vyřídila a v té době, jak já jsem pochopil, už, byla, už nebyla tak nová a to teďka tady vyřizovala z finanční strany paní Šebestíková. Tady ju máme, Iveta Šebestíková. A ten hlavní problém tady je, že máme zase nekonečný střed zájmů. Už máme jeden střed zájmů ohledně Ondřej Berníka. To už jsem tady probral a budu dál probírat. Jenomže já bych rád, aby někdo mi tady vysvětlil. Pokud pan Filip Klement sedí na zástupitelstva a rada obcí, a to jsou ty, kteří odsouhlasují dotace, a v tomto případě tyhle lidi, včetně pan Filip Klement, odsouhlasili dotaci 200 000 korun FC Kvasicích, kde Filip Klement je předseda. A na tohle bych byl velmi rád, kdyby někdo mě odpověděl, jak se tohle může stát. Takže předseda FC Kvasicích sedí na nějakým orgánu zástupitelstvo, kde on mezi ostatníma podepisuje a zvedá ruku a souhlasí s tím, že tam, kde je předseda na něco, co už není politického, si sám schvaluje dotací 200 tisíc korun. Takže já bych vás poprosil mě vysvětlit, jak tohle funguje a hlavně pan Filip Klement bych vás poprosil, abyste zveřejnil, jak jste utratili těch 200 tisíc korun. To je velice vstřícný dotaz, pane Klementě. A já bych nečekat dlouho, než na tohle odpovíte. Protože co déle vy na obci budete čekat, odpovídat moje dotazy, já už mám připravené plakáty, co já tady hodlám nalépit v obci. A potom tady bude Saigon. Protože já jsem teďka zpomalil, já vám dám pomocnou ruku Maradona. Máte možnost odpovědět na všechny moje dotazy, ale ne příliš moc pomale. A pokaždé, když odpovíte, já udělám na další video, kde už tohle číslo tady nebude růžové, bude zase zelené a potom odpovím například na tohle. Jo, pan Filip Klement a zastupitelstvo obcí je vysvětlili, že například ten den, co se hlasovalo, on nebyl přítomný. Jako aspoň vymyslete si něco logického, anebo, protože když Ondřej Bermík řekl, no víte, tady v klasicích máme zákony, takže vám, my jsme nic nedali posledních 14 roků, protože máme zákony. A já jsem pochopil, tady v klasicích zákony fungují jinak pro mě než pro ostatní. A kvůli tomu, jako finanční poradce, finanční logistik, bacha, probereme všechny záležitosti. A já jsem jenom začal s panem Filip Klementem, protože tady mezi vámi. A já se těším na pana Musila, toho si nechám až naposledy. Vy tady všichni máte střed zájmu. A bavím se taky o pozemku, bavím se taky o parcel. Tam, kde se nemohlo stavit a najednou jste to prodali někomu, změnili se majitele. Já obdržuju mezi tím e-maily od občanů Kvasicích. A to já nepotřebuji, protože já mezi tím pátrám už tři roky ohledně, jak vy tady machrujete mezi vámi. Teďka máte možnost, já chci s vámi spolupracovat. Můžete mi sdělit, co děláte, nebo nemusíte, já to bez tak najdu ještě jednou, tyhle všechny informace, já tady nezveřejnu nic soukromého, jo, to vám řekne i váš právník, klidně každý z vás bych vám pomalu doporučil si najít právníka, nebo ty hlavní karaktéři a herci tady. Nic, co já tady natáčím, není proti zákonu, a hlavně není nic proti nějaké osobní soukromé osobnosti. Vy jste naše zaměstnanci a pokud já tady dál budu, vy se teďka začnete chovat vstřícně a průhledně. To znamená ještě jednou u závěr tohohle nudného videa, je, pane Klementu, jak můžete být na zástupitelstvo a odsouhlasovat dotace pro nějakou jinou organizaci, kde jste veroucí a velmi rád bych se dozvěděl, faktury prosím, jak jste utratili těch 200 tisíc korun. Děkuji moc krát a přeju všem krásnou sobotu a neděli.